Taky vydařená věc, stará skříň. Tady bych zdůraznil, že je to vůbec zázrak, že se vlastně kapela Homo Ludens sešla po nějakých dobrých 16 letech, protože oficiální ukončení činnosti se datuje rokem 1994. Vlastně jsem objevil Michalovi, mém bratrovi, zpěvákovi, frontmanovi skupiny velmi, velmi zajímavé taneční schopnosti, které se stále zlepšují. Možná je to i vlivem množství jaksi alkoholu v krvi. Možná určitě. Ale jo, to souhlasíš tam. Jasně, pojď, podej. A já jenom uvedu tedy další věc, ale necháme chvilku vydechnout. Já bych chtěl, abych trošku povídal, aby to odpočíval. Ale další věc se jmenuje Závrať a to je, myslím, že taky hit. Thank you.
česká, ryze litomyšlská hlavně, ve městě s hudebními tradicemi, jaké má málo které město. Ale skupina Human Ludens je spojená i s, například s tržním mechanismem, protože jako první skupina hudební zkoušela v Tržku. V Tržku tady nedaleko Litomyšle, což je možná jediná skupina, která zkoušela vůbec v Tržku. Ještě před rokem 89. Takže